schopnost vybrat jedna z těch tří karet. To je ten Discover. A tam? Myslím, že Discover mezi třema kartama ze tří klasů, takže můžeš si vybrat, to, jako, to je hodně dobrý. Krásně ten Illusion tam pořád je. Jo, já jsem si nezapomněl. Hrál Illusion v Starry Woods? Ne. Da. Poslal jsem ti to, na myslím hru. No vidíš, ale tady je Tri-Class. Je Lotus agenty z toho nového deku, tak můžeš mít Discover, Druid Rock, Orc Shaman card. A ty jsi mi něco posílal? Jo, dobře. Jdu na ty tři questy. Rock, class card. Jo, tohle jsem dostal, aha, tak to nic. Tohle jsem měl už. Já vám dám, tak mi jde. A čum na to moje, ty. Ne, kanál Ladislav Hütl a vysílá. Živě. Hütl. Počkej, ty máš to, co zní jako nějaký ty německý příjmení, ne? Já jo, můžem. Pak? Už tě sleduju. Jsi Němec? Ty jsi Němec. Ty smíš se smát, to je tam. Ještě tam tak. Počkat, oni pát tam fakt jsou dva cyberní minu. No fakt je jo. Ty vole. To nepřežiješ. To nepřežiješ. Ty trefili, viď? Ne, trefili. Jo. Flash damage. A první life až taky. Já jsem ujel. Vidím, jak jsi se tady dvakrát uložil za sebou, no. Nepomohl. A ty bíč. Tady toho hitlo, tady toho hitlo přímo. Tyhle, tady je to ještě horší v té mapě, to první, já jsem měl jenom toho jednou tady, ale já jsem si mohl krozit pojít. Tady ne. Tady prostě v oblatě jsou to vědět. Tohle hra to mě to ale ty nemáš BFG? Nebo už nemáš náboje spíš? Použij to na ní, ne? Ty vole. Bolí ho? No, jako z větší dálky, čím ještě to ti trefí, tím ti to dá menší damage? Větší damage. No, se sedmi hápkama a sedmi armorama, ze 107. Protože ona je to jako tvary. Ale takový splash to bloučí to nemá, ale... Jo, ty věří mi nemá, dejte, když si to bych to bylo uložil. Dobře ty. Ne, kdyby tady ale, to mohlo on se to mít uložil. Kdyby tohle měl kůl, tak by si šel dobrý, že ti to nahoře ukazuje ten čas, kolik je přesně a datum. Ty vole, to už je půlnoc, viď? Ano. To escape je. No escape, finish it. Alo skrytu. 25 minut už hrám. Takže ještě ta další Maria. Tak to bylo dobrý. Se si jenom objevila do toho začet. Kámo, to byl takovej skamskir, jak si to nebyl jumpscare, to byla sviňárna. Protože ty se naspandeš a hned před tebou Cyber Demon s raketou do obliče. No. Nepřijde to že máš demoní hub. Vele, představ si.
představ si prostě neuvěřitelné cyberbullying. Myslím, že horší, Ne, on není na dálku vidět, to je dobrý. Tam je tam mlha. No právě. To není moc vidět. Ještě nemají hezký. Vole. Tam, že si předtím dával dva na jednou, že jo? Ti to dosledně dělá problém s tajtoma. Ano, ano. Právě. Tady na... Kde máš uličky? Ne, já bych se stál, kdyby zalezl zase do toho pro věci a najednou... Au. Ty vole. A to se jim bylo. Má raketa na obličky. Protože to má takhle zpožení trochu, no. Bys mohl streamovat na Twitchi. To taky má zpožení, aspoň. Twitch má zpožení, to ne. Ne, 10 hodin má Twitch. Zpožení. Tak tam záleží, můžeš si nastavit, že ten Twitch chceš... Už jenom představu. To je jenom tvoje představivost. Jasně. Imagination. Počkej, imagination is the key to discovery. Počkej, on fakt teleportuje, ale jo, máš pravdu. Jo. Nikdy měl v týře hodně velkou imagina. Jo, nedělej to. Nedělej to, taky nedělám. Prostě je jeden směr a druhý se to. Byla tam něco věc, toho teleportu dál. Au. Ty se zabil? Absolutně. Na streamu řekl jenom třikrát. Ale když jak se jmenuje ta mapa, ta kres, ve kterém hraješ teďka? Dead and Mouse. A to je tak vtipný. Něco mi říká, že tady bude jenom tady to, jak na hoď zabije to plně. Ty vole, jo, ale další ono, ono ti tam Nightmare Imsu, tam těch mříží, tam nestřílí. To je celkem na hovno. Jo. Jo, hele, máš pravdu, koukám na to. On má fakt abilitku, aby se teleportoval. Jo. Tady je i secret. Ale řekl jsi to ve chvíli, když jsi zemřel. No. Ten secret je to, že zemřeš ty. Ale jak se jak teleportuje, to hodně hodí. To je tam zase jako secret mapa? Ne, ne, secret v Halloween. Je tam s hávkama a s raketama. Ne? No, to snad si takhle tři cyber demon tyto mapy, které se teleportují. To stačí jenom jeden. Ale tohle bolí, tohle mám bolí. No, on teleportuje. Už máš, nemáš návod to? Balma Gano? Vůbec? No, zrovna když od... Už musel pozvat BFG. Oh. Yeah. Ty vole. Ty stojíš přímo pod ním, ty vole. Ty vole. Ale vím, kde se budou to... kde budu s... načít až to. Já mám pocit, že Cyber Demon v novém Doomu takovýhle problém s tím vůbec není. No, no. No.
Myslím novej Doom. Jako ten 2016. No. Tak tam je taky Cyber Demon, ale tam je jednoduchý. Tam je jednoduchý, tam mi nedělal vůbec problém. A tak celkově nový Doom, to je pro mě spíš takový jako s lepší grafikou, no, pro mě. To je strašný, když slyším sám sebe, to zní mi jak nějaký idiot. Jak Aziat. Pak, nikdo nepozná, že jsem Aziat. Já to vím. Ale krom nás hloupě nikdo nesleduje. Právě. Ale spíš to hrají tak, že prostě někde kryjí za tím, za nějaký křiky prostě a počkej si, než on vyjde a střílí a potom jenom prostě celuji. Protože tohle fakt je to docela problém, když on teleportuje. No. Ano, za tebou vás rozhodně hned do ksichtu. Máš? Ano, ok, spíš. Tak ty ho zabiješ, a ti věř. Když jsi sundal ty dva Cyber Demon, prostě jeden tě nechtěl, ale problém není. Je to problém, že to dělá nebude. Ale to je teleport. Ale ještě jednoduchý, ale. Poslyším tě, jak ještě. Ano. Ale když je to takhle, v další mapě taky máš dalšího Cyber Demona, který na tebe čeká. Nespojuj, Hangen C. Pak není hezký tady to, ale. Pak není tam nastunda. Ať máš radost něčeho, ne? Ne, ale tady je především úplně jinak. Ale, můžu to takhle. Tady člověk jde rád. Ne, ale člověk jde rád do neznámého. To. Protože mu to vyspojuje, co tam bude, tak. To už je o nic. Myslím, že to, co bylo teďka, že to tam je ten Cyber Demon, který má před cichtem. Bylo takhle, zvětší překvapení, než tohle bude dostal teďka, ale to asi nevím. To bylo nejlepší překvapení. A u nás ne. No. Ale dáme takový challenge potom. Dám mapu 32 první. Poslední secret mapu s tou pistolí. No, co bych tak něco. Já něco. To je spíš aspoň sranda. Tady ta mapa není jako nejvící, je to teď. Půj, to je na PMčku. Surprise! Je to ještě nebudu spolovat do další mapy. Zaspoň smát. My vidíme ještě 44.
Ale vidíš, nespoňoval jsem to. Kolik po USB je učin energii? 20? Ne, to je prdela, má to koukat, jak dostaneš rechta. To je ajíčky. Vrteníčky, jo. To je ajíčky. Tyhle démo, že oni se jmenou ajíčky, tak to ano. A to. Tohle je man kuby. Já zase budu objednávat nějaké elektronické věci na jídlo. Říkám, že teďka mají zase nějaký dobrý. Ne, nějaký myši. Ano. Ne, myš. Ty vole, kup si myčku místo myši. Dve, já jsem tady potom zase kvůli s kuličkovkou. Žhu. Takže to přines se podívat na to ještě, ne? Co s tím hraje? Víš jak lovost. Tahle je pořád funkční a jede s tím strašně hezky snipy. Ale akorát já jsem zvykl na... Já... Ale mám malej strašně. AI. DPI. A tady ne. Prostě tam pomalo. Koukej, tam na hápiče. Boom. Je fun. Renevanty everywhere. Mně se re u těch Renevantů, že ty rakety jsou prostě homing. No. No právě. No a jiný střelí. Nebuď. Asi budu. Já to tě ještě čeká. Ale počkáte, je to tam jenom 20, 28 map teda. Tak je to, jenom 28. Tak to asi dneska dohraješ, ne? Rabe. Jako mohl bych taky, kdybych nebyl. Mohl bude. Myslím, že ještě je vlastně takový mapu, kde ještě podle těch secret levelů nějak upravit. Bude asi jedině ten ale můžu pojít si ten boss byl tam. Když koukám na tady ten boss a všichni. Já jsem měl pocit, že někde někde ještě upravený video, že mají jsem měl takový obrovský boss. A to už si nespomínám.
soku. Počkej, to je nějaký divný. Počkej, to je nějaký divný. Ta mapa, co hledeš, je 26 a 27, koukáme, je tady. A 27 je... Mastermindy. Už dneska můžeš dohrát. Protože po téhle mapě už je poslední prej. Protože ta 28 je prej navíc mapa. Navíc, která nepatří v, no, jakoby do story. Ježima. Ty vole, kolik tam těch mastermindů bylo? Au, ty vole. To dohraje dneska. Neví, co celé to čeká. Kdy je Berserk? A máš dobrou taktiku. Máš dobrou taktiku takhle zůstat nahoře. Dobrá. Takový 300, takový takhle 180. Doom 2016, tak Mastermind byl poslední boss. A hned to Ever víme. Ever Demon. Já bych to nečekal. Tak máš tam taky jednoho, ne? No, a tady máš už... No, tady už je taky malý. Mohlo by to být větší. A hele, aspoň tam na teleportu a na fungu. Tam má pár do osmi. On teleportuje? Jo, ty mi strašně připomínáš Undertale. Když nemáš schopnost uložit Undertale, když nemáš schopnost uložit a načíst se, co by se stalo? Protože... Mně se to podařilo projít bez smrti. Undertale? Ano.
mě taky. Ne, na první pokus. Když jsem hrál to, když jsem hrál Pacific, to bylo taky jako bez toho, bez umrtí. Ale když jsem potom měl Genocide, tak... Začal umírat a šel Sansa. Já, no... Umíral jsem dvakrát u tý, u Undyne, Undyne, a potom umíral několikrát u Sansa. Protože to bylo takové nečekané. Já jsem ještě navíc nekoufnul vůbec na ty videáky. Mě tam čekal. Jenom vím o tom, že prostě takhle se hraje Genocide. Já to nesledoval taky, jestli se to má čekat. Jo, ale ten Sans pěkně zabil. Ale nezabil jsem ho ani jednou. Ne, ještě ne. Jo, nezabil jednou, ty myslíš spare, vej. Pokouším se o furt spernout. A ono to nejde. Je dunk on. Říkám, 28 je... Říkám, 28 na místě. Tam je nevyšší. Hezky. Tak, a to je 29. Tak, tak. Vyhnu se a vlup máte. A pak půjdu spát. Tak já do toho tady jedu i raid, jo? Musím říct, že jsme ale v té poptávě ve ohni. Jo, to až ani nejsi hlubost. Nezapomeň uložit. No? Když jsem koukal, že jsi požil na ten lejtr v tom unlikeru.
jsem viděl, jak jsi slovnul Cyber Demonem. A to je Man Cities Everywhere. Nebo je pod týle, už bude poslední. Dále, takže poslední mapa teď už je. Kolik nábojů znamená, že se musíš připravit už? Já, ten god musí ušetřit. Poslední mapa. Máš dost nábojů pro všechny. Hlavně jenom nestane. To jsou zaudivé. Tohle je dobrý, ale spíš ten Nintendo 64, kdyby tohle zvládalo? To ale píšku na ty všichni příště, co tam bylo. Ještě 5000. Co? Jo, to myslíš to? Opa, nebo Diablo?
Jo, chci být dvě, abych to chtěl zbytku tisíce. Já nevím. Mě taky nenapadá, že právě ty koudy, aby... Už je tam. Tak to nebude těch tisíce být trefit, ne? Ani pohodě. Říkám, když je lehčí než... Když si ani nepožívá BFG, a my krvím, ona je jednoduchá. Konec, jo. Říkám, dneska to dohraje ještě. A to ani nebylo to bylo jenom 41 minuty. Too easy, ty. Entering end. Čau. User disconnected from your channel. I ty příšery. Jak se ty tam na ty. Já ho jim upekli. You become a legend in hell. Slyš nový prostě pán já. Jasný, no. Já jsem. Zůstáváš. Zůstáváš tam jako ten pán. Jako čekal jsem to. Go demon, hell knight. No hell. No, cyber demon. Our hero. Arkville tam nebyl. Arkville tam nebyl, ale... Jsem zjistil. Spider Mastermind.